Pěkně vás zdravím u pořadu Lokal TV Příbor a přeji vám, abyste s námi strávili pěknou hodinku. Konec roku je v Příboře nabitý akcemi a protože úplně všechny zřejmě nebudeme moci navštívit, proto sledujte programy informačního centra a žádný z koncertů a vystoupení si nenechte ujít. Zpestříte si tak předvánoční čas a taky si možná trochu odpočinete od zhonu, který je pro ten předvánoční čas typický téměř pro všechny domácnosti. 11. listopadu se slaví Mezinárodní den válečných veteránů. 11.11. proto, že právě v tento den v roce 1918 skončila první světová válka. Den veteránů uctívají v mnoha zemích světa už od roku 1921. V Příboře se poprvé pietní akt konal tenkrát u pomníku padlých v ulici Jičínské v roce 2001. Letos byl den veteránů v Příboře výjimečný. Ministr obrany Karel Kínl a starosta města Milan Strakoš slavnostně odhalili památník československým letcům. Letadlo MiG-15 v ulici Frenštátské se tak definitivně stalo symbolem města. MiG-15 byl do Příbora převezen v roce 1976. V poslední době už byl letoun ve velmi špatném stavu. Bylo třeba rozhodnout, co dál. Z iniciativy naší se tady začali technici a z vedení města posoudili stav, technický stav toho letounu, možnost jeho opravy. A nabídli bezplatnou pomoc. A trvalo to několik týdnů, několik hodin denně se na tom pracovalo. Byla to dost tvrdá práce. A ta se vyplatila. Během letošního podzimu bylo letadlo vyzvednuto na podstavec a doplněno štíty se jmény letců. Předně jsou tu příboráci, kteří za druhé světové války v řadách RAF bojovali za obnovu Československa. To je ten prvý sloupec, tady těch 6 lidí. Jeden z nich ještě žije. Plukovník Vaněk žije v Kalifornii, už má 93 roku. Už bohužel nemůže se sem dostavit ze zdravotních důvodů. A ty další sloupce, to jsou letci, převážně piloti, kteří žili tady v Příboře a během své služby přišli o své životy, tak jsme považovali za nutný, aby zde byli. Je zde například i major Modr, který nezahynul leteckou smrti, ale který v 68. ho srazil sovětský obrněný transportér na letišti, zabil ho. No a pak jsou tady letci, to nejsou většinou piloti, tady jsou i cestující z letounu IL-14 od prvního dopravního pluku, který při letecké katastrofě na Starém Jičíně havaroval, všichni zahynuli. Z poválečných pilotů je zde i jméno Františka Doležela. Havaroval u Ostravy a zahynul vlastně proto, aby jeho letadlo nepadlo do obyvatelných čtvrti, nezabilo lidi. Obětoval svůj život, bojoval s tím letounem tak dlouho, až ho vyvedl mimo obytný objekty a tam potom zahynul. Však to je třeba ocenit takovej čin. Ten člověk byl hrdina. Odhalení památníku československým letcům bylo důvodem k takové oslavě Dne veteránů, jakou v Příboře nikdo z nás ještě nezažil. Zahájila 11. listopadu vojenská hudba Olomouc. Během půlhodinového odpoledního koncertu se na náměstí shromáždili občané Příbora a také hosté. Pozváni byli politici i zástupci různých převážně vojenských organizací. Jakmile se setmělo, vyrazil z ulice Nerudovy za doprovodu vojáků z hranické posádky lampionový průvod. Poprvé se zastavil v ulici Jičínské u památníku padlých za druhé a první světové války a u památníku obětem komunismu. Po položení květin se pokračovalo dál na ulici Frenštátskou k opravenému letadlu. Milan Strakoš zde přivítal všechny hosty, mezi nimi i ministra obrany České republiky Karla Kínla. Tento den se ve velké části světa slaví už asi od roku 1921 po první světové válce, kdy bylo hodně veteránů zraněných, i třeba amputovaných, měli strašně těžké životní uplatnění a začaly se pořádat sbírky na pomoc těmto veteránům první světové války, sbírky na péči o válečné veterány a tato tradice vydržela až do dnešních dnů. Jsou země, kde v těchto dnech nikdo nevyjde na ulici bez toho, že by nosil takovýto červený vlčí mák, který je symbolem péče o veterány. Postupně promluvili zástupci Sdružení rehabilitovaných, Svazu letců, poslanců parlamentu, hosté ze společnosti Milana Rastislava Štefánika ze Slovenska a další.
Řečníci vyjádřili dík těm, kteří se doopravy letadla pustili, a také vyjádřili potěšení nad tím, že se v Příboře nezapomíná na občany města a posléze ani na válečné veterány. Den veteránů, no tak především jsem potěšen, že tady odhalili ten pomník všem letcům prakticky, kteří padli jak během osvobozování naší země, no ale hlavně taky kamarádů, kteří položili své životy při plnění svých vojenských povinností. Jo, zahynuli prostě katastrofou. Odhalení památníku proběhlo v režii Milana Strakoše a Karla Kýnla. Já jsem si vybral Příbor, protože oceňuji snahu jak zdejšího sdružení rehabilitovaných i svazu letců České republiky, tak i města Příbora postarat se sami ve vlastní režii o takovouto krásnou vzpomínku na ty, kteří věnovali svůj život vojenskému povolání, kteří věnovali svůj život službě vlasti, službě Československu a České republice. Po uctění památky letcům a válečným veteránům se spěchalo na náměstí. Skupina Celtic se svou ohňovou show zaujala velké i malé. Oslavy dne veteránů byly ukončeny ohňostrojem nad Příborským náměstím. Můj dojem je velice příjemný a je příjemný také proto, že celá ta slavnost byla spojena s přítomností dětí, s lampionovým průvodem, a já se domnívám, že to je přesně ta správná cesta. Oficiální projevy jsou jedna věc, ale takovéto věci musí přirůst k srdci občanů města Příbora, a myslím si, že se tak stalo a že je to zajištěno i pro ty budoucí generace, pro ty děti. Krásné to bylo. Já si myslím, že to bylo povedené, že to bylo moc pěkné. Že se to dětem líbilo, hlavně ohňostroj a ti rytíři. No nádherné, to bylo opravdu krásné, že Dani, líbilo se ti to? Co se ti líbilo nejvíc? To poslední. Pěkné to bylo, moc pěkné. Ten ohňostroj byl perfektní. Jako. Paráda, co? Bezvadné teda. Jo, bylo to pěkné pro děcka, jako dlouho se nebyl nikde takhle. Dětskám se to líbilo a jo. Kdyby toho bylo víc, tak budu rád. Bylo to dneska super, teda nejlepší byl ten ohňostroj. Ty zlaté kousky. Ohňostroj. No super, ohňostroj úplně bomba. No, jako bylo to hezké a hlavně ten ohňostroj, to bylo něco úžasného. Nevím, jestli to bude i na Silvestra, ale bylo to krásné, opravdu. To bylo nádherné, úplně hezké. Bylo to strašně krásné, ten ohňostroj. Hodně si na tom nechali záležet, ale i to vystoupení bylo nádherné. A to letadlo krásně spravili, takže už to máme krásné, moc. No a mě se to taky líbilo hrozně. A i ty s tím ohněm, to bylo vše superní úplně. 11. listopad 2004 připravili pracovníci odboru kultury společně s pány Janem Lampou a Bohumilem Blachem z Vojenského sdružení rehabilitovaných a Ladislavem Jergušem, místopředsedou svazu letců, 18. odbočky. Akce svým významem podle ohlasů překročila hranice našeho města. A toto je taky pomník, jaký v celé České republice neexistuje. Takže taková malá organizace, jako jsme my, byl jsem tento týden v Praze. Mluvilo se tam, byl jsem na ministerstvu a tam byli lidi z celé republiky a vědělo se o tom, mluvilo se o tom. Ten Příbor se dostal jaksi do povědomí občanů celé České republiky. Téměř po dvou letech se na výroční schůzi setkali občané Hájova. Hodnotilo se, jak se obec se 400 obyvateli změnila za poslední období, jaká je činnost spolků a co plány do budoucna. Ačkoliv Hájovanů přišlo na schůzi jen 50, zdá se, že si v obci nevedou špatně.
Vlastimil Matula, předseda osadního výboru, shrnul uplynulé 2 roky v kategoriích je hotovo, zbývá udělat. Oprav se například dočkala budova bývalé školy, která dnes slouží spolkům. Natřela se okna, dveře, chodby, spravila střecha a byl zde zřízen internet pro veřejnost. Je hotovo hřiště a připravuje se rekonstrukce hasičské zbrojnice. Návrh projektu je hotový a po vyjádření občanů Hájova bude dokončen. Oprava hasičárny je prioritou na rok 2005. V obci je několik aktivních spolků. Sportovci hrají malou kopanou a lední hokej. Mají i zájemce o volejbal, basketbal. Hasiči jsou pyšní na své sportovní družstvo dospělých a 2 družstva dětí. V soutěžích si vedou velmi dobře. Pracují tady zahrádkáři, myslivci, je aktivní kulturní komise, klub důchodců. Ten má za sebou 10 akcí a ještě letos připravili na 11. a 12. prosince vánoční výstavu. Budou to ruční práce, vyšivky, hačkování a vánoční perničky a takové výzdoby vánoční. Akce a výlety pořádá i Liga žen. Vymyslela jsem takové hajovské šlapeto na palkovské hurky, protože ty hurky, protože i máme je blízko. A vidíme na ně každý den a málo kdo z Hajova tam byl. A my se tam hrozně líbí, tak jsem prostě řekla, půjdeme na palkovské hurky. Takže jsme to loni zkusili, přišlo hodně lidí, všem se tam moc líbilo, tak jsme to letos zopakovali a chceme z toho prostě udělat takovou tradici. Pro každou obec je důležitá kronika a ta v Hajově nebyla vždy v pořádku. Tak poslední zápis byl z roku 1997, čili chybělo 5 let do té doby, jak jsem kroniku převzala. A podařilo se nám tady s panem Matulou, občanem Hajova, Janem Matulou Janem, doplnit kroniku za spoluúčasti všech předsedů složek i občanů. A v současné době dokončujeme rok 2003. Kronika Hajova není jen strohým výčtem údajů. Jsou to příběhy tady přímo. Právě nás velice mrzí, že od toho města nedostaneme tady konkrétní data osobní, protože si myslíme, že by to mělo součástí té kroniky být. Tak jak tam vedem, já nevím, kdo postaví, kdo zkolauduje domek rodiny, kdo udělá demolici a tak dále, tak si myslíme, že i součást toho by měl být pohyb jako občanů Hajova, čili narození, úmrtí, svatby a tak dále. Scházejí data z doby, kdy se kronika nepsala. Mezitím vstoupil platnost zákon o ochraně osobnosti. A na závěr, čeho si v Hajově nejvíc cení předseda osadního výboru? Spolupráce s lidma, protože to, víte, někdy by člověk chtěl třísknout dveřma, někdy se nedaří. Ale zase někdy, víte, je to úplně o něčem jiném, když jste si to možná sledovala. Jsou tady spolky, jsou tady a ta spolupráce je opravdu vynikající. To je na straně občanů, nebo Hajova, na straně města, já tam taky nemám problémy, čili tam to celkem je dobré. Nám se podařilo řadu věcí zrealizovat, další věci se chystají, ten Hajov jde kupředu. Jako. Vzpomínáte, jak jsme kdysi točili reportáž první, jak jsem mluvil o zastávkách autobusových, ty zastávky stojí a já vám dám seznam těch akcí, které se nám provedlo, podařilo teda udělat. Jako. Takže to je perfektní. Plynofikace se tady udělala a staví se tady 4 rodinné krásné domky a to staví mladí lidé, oni chtějí tady žít a mnozí lidé se dál ptají, a kde bychom mohli postavit, my bychom chtěli tady je pěkně na Hajově žít. Z našeho vysílání už víte, že některé jeho obyvatelky mívají před Velikonocemi, ale také před Vánocemi, jak se lidově říká, napilno. Pod jejich rukama vznikají nádherné dárky a ozdoby, které by si nejeden z nás přál mít na slavnostně prostřeném a ozdobeném stole. No a protože jsou Vánoce za dveřmi, podívejte se, čím nás babičky potěší na letošním vánočním jarmarku. Třeba u jejich stánku najdete dárek pro své přátelé a nejbližší, a nebo uděláte radost sami sobě. V každém případě uděláte zakoupením výrobku radost těm, které všechnu tu krásu pro vás připravili. Na letošní vánoční jarmark chystáme jak v loni andělíčky, šité vánoční ozdoby, zápichy do květináčů, vánoční květináče a potom tam ještě máme jmenovky na dárky. Právě jmenovky jsou novinkou v nabídce z domova důchodců a světa div se, v našem tržním hospodářství babičky nevyrábějí všechny ty drobné ozdobky proto, aby si vydělali něco navíc.
Ne, nemáme z těch výrobků žádný zisk, jde to vyloženě jenom na materiál zase zpátky. Hlavní je, že manuální a i umělecké práce ženy v domově důchodců baví. Každá má svou oblíbenou činnost a dělá nejradši to, co jí jde nejlíp. To jsou někdo květináče, někdo šije, někdo se snaží něco namalovat, no ale myslím si, že vůbec nejradši dělají malování na sklo. Máme to tady udělané na folii a to dělají nejradši. Já jim nakreslím ty černé kontury a oni to už potom vymalují. A máme vlastně udělané ozdoby na celý domov důchodců. Měli jsme to i v loni, tak letos to opravíme a přidáme. U vánočních výrobků musí každý dělat, co je právě třeba. Šiju sukinky. Ale jo, jde to. No nabírám, protože není pro mě práce s květináčema teď, které mám jako v oblíbě natírat. Jenom tak jako vypomáhám ty sukinky podle možnosti. Maluju sněhuláčky. Teď šiju a ráda by pracovala na polu. To by mi šlo nejlepší. A hodně jsem vyšívala, tak až jsem skončila, tak teďka pomáhám tu jako třeba, jak řeknu si. Co, to se mi jde, já už moc nemám v tom jako zkušenosti, ale co řekne, tak to udělám. Jo, to je moje oblíbené. A to jsou oblíbené květináče na prodej. Kde pak dělám, co se hodí, tak dělám. A co vás nejvíc baví? Všecko. Mě to baví tady všechno. A teď si poslechněte hlavně maminky s dětmi tip na výrobu hezkého vánočního blahopřání. No postup je asi takový, že v prvé řadě potřebujeme 3 vrstvy ubrousek, 1/4 bílého papíru, herkules, žehličku. Napřed natřeme herkulesem 1/4 bílého papíru, necháme lepidlo úplně uschnout a z 3 vrstvého ubrousku vezmeme tu 3. vrstvu, kterou nažehlíme na to lepidlo zaschlé. A pak už jen vlepíme do 1/4 papíru a vpíšeme blahopřání. V domově důchodců je to úloha paní Markéty Hradilové. Píše básně, články do měsíčníku a také přemýšlí o životě. Když hodně zvíš, více starosti budeš mít. Když málo zvíš, starostem svým ulevíš. A na závěr naší návštěvy v domově důchodců jsme pro vás získali ještě jeden tip. Tentokrát na výrobu levných a hezkých ozdob na stromeček. Jsou to výrobky ze slaného těsta. Může se to těsto sušit na vzduchu, ale musí se otáčet, protože se to kroutí trošku. A nebo se to může sušit v elektrické troubě mírně. A recept na to je 4 šálky mouky hladké, 1,5 šálku solí, 1,5 šálku vody, 2 polévkové lžíce práškového lepidla na tapety. Ta hmota na to má být taková tuhší a hladká, aby se nelepila. Pak se to vyválí a tvořítkama se z toho vykrajují různé motivy. Témata navržená k diskuzi na setkání občanů s členy místního sdružení Občanské demokratické strany v Příboře byla lákavá. Prodej bytů, otázky hřbitova, odpadové hospodářství a další. Přesto zůstal sál katolického domu v úterý 16. listopadu prázdný. Přišla pouze 1 desítka občanů. Ani malá účast ale neznamenala změnu v plánovaném programu setkání. Rudolf Korčák nejdříve zhodnotil plnění volebního programu za uplynulé 2 roky. Řekl, co se podařilo. Uskutečnění 10 konzultačních dnů s občany, ustavení sociální a bytové komise, výstavba autobusových čekáren v Hájově, hřiště v Prchalově, Univerzita 3. věku pro důchodce a další. Na závěr této části vysvětlil, že program je postaven a lze ho plnit jen za spolupráce s ostatními stranami, které mají podobné cíle, to je KDU-ČSL, Sdružení nezávislých a ČSSD. Pak se představili přítomní předsedové komisí Jana Svobodová, životní prostředí, Lenka Nenutilová, komise prevence kriminality mládeže, Libuše Klaudová, občanské záležitosti, Milan Strakoš, mediální komise. A následovaly otázky přítomných. Jako první byty a prostředí k bydlení. Tady mimo jiné padla myšlenka, kterou se zaobírají někteří občané starého sídliště, založit organizaci, která bude hájit jejich zájmy. Ať už se budou týkat přímo bydlení nebo samotného sídliště od chodníků po travnaté plochy. Padlo také několik drobných námětů, jak zpříjemnit lidem život v Příboře, přidat k zastávce autobusů v ulici Ostravské Bočnice, ořezat stromy na vlakovém nádraží. Na řadu přišly i lípy na hřbitově a žádost nekácet je.
Největší prostor diskuzi byl věnován činnosti předsedkyně společnosti Sigmunda Freuda Marie Šupové. Ta navrhla ustavit komisi Sigmunda Freuda a požádala, aby práce týkající se akcí spojených s naším rodákem byly s městem více koordinovány. Setkání skončilo po více než 2 hodinách diskuze. O týden později pozvali na veřejné setkání své příznivce členové místní organizace KSČM. 22. listopadu se jich v pialistickém klášteře sešla necelá 50. V úvodu Jiří Ondruška informoval o semináři KSČM ve Vratimově. Diskutovalo se tam o mezinárodních, například o Kubě, i republikových otázkách. Zhodnocení poloviny uplynulého období se ujal Antonín Mocek. Nejdříve k volbám řekl, máme stabilní a věrnou členskou základnu, ale k volbám začali chodit i příznivci pravicových stran. Konec citace. Proto vyzval všechny své členy, aby působili na okolí a získávali nové voliče. Jen tak, vysvětlil, si můžeme zajistit více poslaneckých míst v zastupitelstvu města. Dodal, že v počtu 5 zůstávají při hlasování většinou osamoceni a nemohou prosadit věci, které považují za důležité. Tato výzva na setkání zazněla hned několikrát. Pak se hovořilo o rozpočtu a o centru Sigmunda Freuda. Komunisté jeho stavbu jednoznačně odsoudili, nevěří v jeho životaschopnost. V plénu se ozývaly souhlasné hlasy. Stručně se hovořilo o rekonstrukci hřbitova, o poplatku za svoz odpadu, o prodeji bytů a o transformaci domovní správy na společnost. Miroslav Olšaník představil členy komisí a výboru rady města a poděkoval všem za jejich práci. O práci kontrolního výboru hovořil pan Richter. Řekl, že mohou kontrolovat, zda v různých záležitostech úředníci postupovali správně či nikoli, ale pokud už je jednou rozhodnuto, pak věc nelze zvrátit. Například právě u objednávky na projektovou dokumentaci ke zmíněnému centru. Ze setkání také vyplynulo, že příznivci KSČM pozorně sledují městské vysílání a především záznamy ze zasedání poslanců. V neděli 28. listopadu jste vy, kteří máte doma adventní věnec, zapálili první svíčku. Začal advent, 4-týdenní příprava na Vánoce nebo chcete-li na oslavy narození páně. Naši dávní předkové v tuto dobu dodržovali půst, nepili alkohol a věnovali se své duši. Ani zábavy nebyly přípustné. O adventu se hovoří už staletí, ale adventní věnce jsou známy teprve od roku 1839. Tehdy Johann Heinrich Wichern, učitel v záchranném ústavu pro opuštěné děti, zavěsil ke stropu dřevěné kolo s 23 svícemi, 4 velkými bílými a 19 malými červenými, přesně na každý den jednu až do štědrého dne. Jedlové větvičky se na věnec použily poprvé v roce 1851 a poprvé se začaly věnce dělat jen se 4 svícemi na každou adventní neděli jedna. Tradičními barvami adventního věnce byly červená a zelená, barvy života. Dnes věnečky nezavěšujeme pod strop, necháváme je většinou volně ležet na stole, ale i tak nám dotvářejí příjemnou atmosféru domova. Jak vyrobit pěkný adventní věneček vám každoročně vždy před příchodem adventu radí v Domě dětí Luna. Letos se zájemkyně sešly v pátek 19. listopadu. Od 3 hodiny jsme začali vyrábět adventní věnce. Přišlo 6 dětí, které si vytvořily teda i věnečky, i takové větvičky na pověšení na stěnu. A teď akce pokračuje s ženami, které si také vytvoří svoje věnečky a budou pokračovat dále vlastně v pátečním večeru, kdy si zacvičí a zítra je navštíví kosmetička. Ornamenty na zádech, na nohou, na lopatkách, na rukou nebo nad zadečkem. Líbí se vám, máte ale strach z tetování a nejste si jistí, zda si přejete tuto ozdobu mít na kůži celý život. Právě pro vás tady máme malování henou. O tom, že malování henou je svým způsobem rituál, se mohli přesvědčit všichni, kteří přijali pozvání na neděli 21. listopadu do příbojské čajovny u Staré kovárny. Že hena jako taková, by jsme vlastně mohli rozumět, že je to rostlina. Je to takový nenápadný keřík, se kterou se ovšem vyrábí přírodní barvivo. A takže by se mohli říct, že hena je zároveň taky umění, kterým se dekorují v arabských zemích nebo vlastně v celé severní Africe, v jižní Asii, dekorují se ruce a nohy.
Na rukou a na nohou je kůže hrubší a malba déle vydrží. Zhruba 2-3 týdny, záleží, jak moc člověk namáhá tu kůži nebo nějaký vystavuje nějakým vlivům chemickým a tak. Záleží také na kvalitě hmoty, která se na malování používá. No, ona je to tak trochu tajemství, ale zase ten základní postup je, že jestli to můžu ukázat, takový zelený prášek a ten je důležitý, aby byl čerstvý, takže já ho vozím z Maroka a ten se smíchá nejlépe s citronovou šťávou, tam ta kyselá reakce je důležitá a ještě s nějakým esenciálním olejem a vlastně ten základní recept je takový a tak to by mělo fungovat. Ten se potom, ta hmota se potom dá, prostě s tou se musí malovat, že jo, ty henna je vlastně, jsou to takové jemné linie na rukách, takže já si třeba dělám takovéhle sáčky a tím, jak jestli víte, jak zdobit perník, tak už víte zhruba, jak se maluje henna. O zdobení hennou měly odpradávna větší zájem ženy a to přetrvává do současnosti. No, láká mě na tom to, že to už je vlastně taková stará metoda, že už se vyskytovala už za doby faraonu. A má to do sebe, tak jak říkala tady paní, že to má do sebe takovou tajemnost, takové, je to, že se ženské fakt jako sejdou a za druhé je to moc hezké, jako to vypadá na těch rukách, jak jsem to viděla u těch indických tanečnic, když tancovali a s těma rukama, tak to si myslím, že to je úplně úžasná věc. No a jsem ráda, že se vůbec něco takového u nás jsem tam dělá, že se na tom třeba dovíme víc. A mně se taky líbí ta stará tradice a vlastně umění, že to není prostě takové tetování, které se běžně dělá, ale je to něco prostě, něco, má to něco společného i s duší. Po namalování musí barva dobře zaschnout, pak je zafixována a nakonec se nanesená vrstva sloupne. Na kůži zůstane jen hladká malba. Z netradičního posezení v čajovně většina žen, dívek odcházela nejen s novým ornamentem, ale také se zcela novým pocitem. Já jsem se nechal unést tím jejím tvůrčím zaujetím a sledovala jsem, jak to plyne ten vzor, jak narůstá, tak příjemné to bylo. Toto turecké přísloví jsem vám už jednou říkal, ale přece jen ho zopakuji. Není hanba, že nevíš, ale že se neptáš. Jinými slovy to znamená, pište a ptejte se. Já se na vás všechny budu těšit, na shledanou u další premiéry zpráv 9. prosince.